Čau, ahoj, zdar. Eh, pozdravil jsem vás třikrát, protože standardně tady jsou tři lidi, ale dneska z jistého důvodu jenom jeden, to jest já. Každopádně ten důvod je zcela prozaický a to je ten, že Mini Rogue je primárně solovka. A jak už všichni víte, tak Iron s Anakinem solo nehrajou, tak nám přišlo jako skvělý nápad, abych to natočil sám. Takže, vítejte v deskoherním kanále tady Planety Her a představíme si hru Mini Rogue. Jak už jsem předestřel, je to samozřejmě primárně solovka, ale je velmi... Teď jsem chtěl říct, jako jestli je velmi dobře hratelná ve dvou a to je takový náš long running joke. Já si myslím, že je OK ve dvou. Dobře, pojďme si představit, o, o, o co tady vlastně jde. A je minimalistická dungeon crawling záležitost. Jejímž cílem je se probít hordou Nestůr probojovat skrz nepřátelské kopky a porazit porazit různé různé miniony v různých patrech toho dungeonu, kterým procházíte a dostat se až dostat se až k hlavnímu bosovi, což je tady ten ok to je asi možná nějaký odkaz na stařenku Ogovou, nevím, ale každopádně je to ten hlavní záporák, kterého musíte porazit. Já tady mám rozdělený setup, abych vám to ještě nějak detailněji představil a pustíme se do toho, jak se ta hra vlastně hraje. První věc, co musíte udělat, je, že si samozřejmě navolíte, jaký typ, jaký typ toho dungeonu budete hrát, jaká postava vás bude reprezentovat. Samozřejmě tady máte na výběr takové ty klasické RPG archetypy, tady klerik, zloděj, křižák, čarodejnice, asasínka, mák. Takže si vyberete jednu z těch postav, ať už náhodně, či tady losem pomocí tady těch žetonů, to je samozřejmě na vás. Navolíte si nějaké počáteční atributy, mám tady třeba zdraví na 11, tak si tady tou dřevěnou kostičkou na té své herní desce dám 11, mám tři peníze, mám čtyři Žetony, čtyři žetony potravin a mám taky lektvar jasnost zřivosti. Samozřejmě, zkušenosti začínají na nule, a jak bývá v RPG světech zvykem, tak mágové nejsou úplně dobří bojovníci, na blízko tudíž moje zbroj, zbroj činí nula. Reprezentuje mě tady ta figurka, můžu to případně nahradit žetonem, to záleží na vás, on ten žeton tam má paky nějakou stavovou funkci, to není v tuhle chvíli ale důležité, a já jsem vybral pro tady ten scénář pro tady tu partii věž, takže začínám tady v prvním patře. No a co čert nechtěl, tak tady první karta, kde začínám je Nestůra a když, se, když si to přizumujeme, tady tu oblíbenou funkci tady v tom novém formátu nezměníme, když si to přizumujeme, tak zjistíme, že je tam samozřejmě nějaká ilustrace, ale je tam x nějakých statistik. Ty statistiky se odkazují na to, v jakém patře se ten boj bude odehrávat. No a jelikož jsem tady v prvním patře, tak je to slepý Drakoplas, který má 8 životů. Následně bych vzal svůj DicePool, což standardně činí jedna bílá kostka. Jedna černá, a pak tady ty dvě stavové. Fialová odkazuje na prokletí, zelená odkazuje na a nějaký, od, nějakou otravu nějakým jedem. Samozřejmě ty bílé kostky budou do svého půlu přidávat jednoduše tím, že se moje postava bude levelovat. Každopádně, a pojďme tady nasimulovat ten boj. Teďka předpokládám, že mi ty kostky budou padat jak nevhodně a nevadí. Hodím, padla mi dvojka, no to je, to je krásný. To jsem to měl za, uh, trošku za. Um, za podvádět, ale nevadí. Takže uberu nestůře dva životy a následně hodím černou, protože ona se mnou bojuje zpátky. Padla jednička, což padlo naprosto nejlíp, jak mohlo, protože kdyby padlo cokoliv jiného, tak mě zraní, ale jednička je a vlastně critical miss. A tím pádem boj pokračuje. Boj pokračuje tak dlouho, dokud jedna ze stran neumře. Ano, může se stát, že byste byli eliminovaní hned na začátku, ale Doufám, že se to nestane, protože mě teďka padla krásná šestka, vidíte, ani jsem nepodváděl, tím pádem a počet životů nestvůry klesne na nula, je po ní. Můžu tím pádem vyhodnotit rovnou odměnu, protože zranění už mi, zranění už mi v tuhle chvíli nedává. Je to vždycky útok hrdiny, útok nestvůry. Útok hrdiny, útok nestvůry. A odměna v, tuto, v, tomto, v tomto, případě odkazuje tadyhle na tu bližší kartu toho pokladu, takže já získám dvě mince, a ještě si hodím černou kostkou, co dostanu navíc. Padla mi čtyřka, tím pádem můžu získat buď léčivý lektvar, anebo jednu zbroj. Mám si zbroj, protože přece jenom proč ne. No a následně, já už to nebudu hrát celý, jo, jenom jsem vám chtěl říct, jak probíhá boj a co se děje dál. Otočím jednu, respektive obě dvě ty karty, protože jsem tady na té pozici a v tu chvíli se můžu rozhodnout, jestli půjdu dolů, nebo z mého pohledu doprava, jelikož a cílem mého snažení je vždycky dostat se tadyhle na tu poslední kartu z těch devíti. A následně, jelikož nejsem nějak omezen v tom výhledu, mohl bych být třeba oslepen, tím pádem bych si nemohl vybírat, ale teďka mohu, tím pádem se rozhodnu, jestli půjdu bojovat s nestvůrou, která zase v tomto patře by byla obrděný kobolt a abych viděl, že má 12 životů a jak jste viděli, mě ten boj úplně dobře nejde, tak tím pádem si řeknu, OK, trochu zbaběle půjdu tady do tajné chodby. No a to jsem rád, že to takhle hezky vyšlo, tady to jsem se ani nepřipravil, to je skvělý, protože tajná chodba je součástí tady toho mini rozšíření, které bych vám vřele doporučil si k tomu pořídit, protože ona obsahuje tadyhle ten tučný balíček karet, který reprezentuje nějaká příběhová střetnutí. Přítel či nepřítel? Právě včas vstoupíš do místnosti, kde vidíš, jak jakási žena vsazuje, zasazuje, vidíte, smrtící ránu obřímu pavoukovi. V zápětí si tě všimne, z chvějícího se těla bestie vytáhne svůj meč a postaví se do střehu. Potí se a zhluboka oddechuje. S pevnou rukou a klidným pohledem se tě však zeptá. Přítel nebo nepřítel? No a teďka uh, je tady na vás, jak odpovíte. Můžete odpovědět, že jste přítel, nepřítel, anebo můžete lhát. <laughs> Výborný. A v tu chvíli uh, se můžete rozhodnout a na základě svého rozhodnutí uh, si vyberete odměnu toho, co se stane. Samozřejmě nepřekvapí vás ve chvíli, kdybych vybral přítele, bych získal nějakou odměnu, ale... V případě nepřátelství bych s ním musel bojovat. Samozřejmě v tuhle chvíli je asi lepší, když to hrajete ve dvou a tady ty možnosti vám čte váš spoluhráč, protože vy se můžete rozhodnout, aniž byste viděli ty možnosti, které z toho vyplývají. OK, samozřejmě k boji s takto náhodně vygenerovanými potvorami slouží druhá strana karty pokladu, kdy vlastně zase podle pater potkám nějaký, nějaký nepřátel. Každopádně to jsme si teda představili obsah tady té krabičky, která není součástí balení. Ještě existuje blištivý poklad, což je v podstatě kosmetické vylepšení, které přidává do té hry a jenom stejný obsah, který získáte v rámci základní krabice a tady těch rozšíření a promo balíčků, ale nahradí je foilovanými blištivými kartami. Myslím si, že je to moc pěkný. OK. A teď to trochu zrychlíme, jenom abychom se dostali na nakonec a neunavoval bych vás. Takže zase tady po tom střetnutí bych si vybral jednu z těch dvou karet, někam bych postoupil, takže dejme tomu sem. Tady bych vyřešil nějaké další střetnutí, v tomto případě by to byla past a, a tam bych si musel házet bílou kostkou, aby mě padl úspěch. V případě, že by mě neúspěch nepadl, tak bych dostal nějaký postih. Zase bych postoupil dál. A v tuhle chvíli bych to měl jednoduchý buď bojovat nebo bojovat. Rozhodl bych se bojovat zde, zase bych si nastavil úroveň, nebo počet životů té nestůry, musel bych ji porazit, abych mohl pokračovat a dostal bych se tady na vstup do dalšího patra. V tu, v tu chvíli bych musel přijít o jednu jednotku jídla, protože i dobrodruzi musí něco jíst a postoupil bych na druhou úroveň. V tu chvíli bych odstranil všechny ty karty, které zde jsou připravené, zamíchal bych je zpátky do balíčku, což teďka pro zjednodušení neudělám a, a, nasázím tady nových 8 karet tak, aby tady v té mřížce bylo opět těch 9. A up, jsem opatrovíš, tady jsem se už posunul, jsem opatrovíš a zase tady mám úplně nové střetnutí. Ve chvíli, kdybych se dostal do úrovně označené lepkou, tak bych si otočil tu kartu nepřítele, která by mě, která by mě zde čekala. Můžeme se samozřejmě podívat, jak vypadají ty ostatní. Znova podotýkám, je to z toho rozšíření blištivý, poklad, tudíž ty karty jsou foilované, ale i v té základní hře jsou ty nestůry stejný, jenom nevypadají tak hezky. Takže bych se podíval, co mě čeká. Nastavil bych samozřejmě v případě toho střetnutí a počet životů toho hrdiny. Bojoval bych, bojoval bych, bojoval bych dokud bych se neprobojoval až nakonec. Takhle jednoduchý to je, takhle zábavný to je. A jenom bych ještě zdůraznil, že v rámci základní hry, samozřejmě kromě toho, že tady máte desky pro dva hráče a obou stranu desku toho dungeonu, po kterém se pohybujete, tak je tady pochopitelně macatá kniha pravidel, ale co chci zdůraznit je, že na konci je, na konci je ještě speciální kampaň, a ta je rozdělená do několika částí, a je to vlastně ve stylu gamebooku že vy splníte, splníte nějaké podmínky, které vám ta kampaň zadá, následně se rozhodnete, kam budete pokračovat, nalistujete si, nebo najdete si spíš v tomhle případě ten odkaz, podle toho upravíte setup a můžete pokračovat. Já jenom zdůrazním, že pro tu kampaňovou část, která je jenom pro solo hru, protože vy tady pak potřebujete tu druhou desku pro toho druhého hráče, si tady zaznamenáváte nějaký postup, jaké předměty získáváte, co máte k dispozici a jak jste vlastně v té kampani byli úspěšní. Kampaně na několik zahrání, takže v tomhle případě si určitě užijete spoustu, spoustu legrace. Tak, já už to nebudu protahovat, protože přeci jenom je to malá hra, a takovéhle, takovéhle, představení je za mě vyčerpávající. Doufám, že jsem na nic nezapomněl a jenom zdůrazním, že a hra vlastně takhle v základu stojí cirka 500-600 korun a, a, je, to, je to určitě ideální volba pro solo hráče nebo pro ty z vás, kteří by to chtěli hrát kooperativně ve dvou, ve dvou zdůrazním. Nicméně máme k tomu ještě zatím dostupné nějaké promo promokarty, takže pokud objednáte ještě nějaké rozumné, rozumné době, tak se k vám dostanou. A samozřejmě je tam nějaká postava navíc, ale všechny ty nestůry, které, které zde jsou, tak ty jsou pak přítomné i v tom blištivém pokladu, který bude normálně dostupný. Takže kdyby se na vás náhodou z jakéhokoliv důvodu promo nedostalo, tak nevěžte hlavu, takhle to dostatečně nahradí. No a to je, to je asi za mě všechno, takže dejte nám vědět, jestli jste už minirouk hráli a jak vás bavil a zase na viděnou nějakého videa. Čau.